Ahoj děti, pojďme se podívat na stranu 30, začneme prvním cvičením, společně si přečteme zadání. Rozepiš příklady a vypočítej. Co to znamená rozepsat příklady? To se dozvíme tady v té animaci, kterou si spustíme a jdeme počítat. Jednou krát dvě krychle. Znázorněno. Jedna hromádka a na ní jsou dvě krychle, takový komín. A co chceme rozepisovat? Nic, tam jsou prostě jenom dvě krychle. Jednou krát dvě krychle rovná se dvě krychle. Ale tady už jsou dvě hromádky, čili dvakrát dvě krychle. Dvě hromádky po dvou krychlích, dvě plus dvě rovná se čtyři. Tak dvakrát dvě krychle rovná se čtyři krychle. 3x2 krychlé, znázorníme jako tři hromádky po dvou krychlích a vypočítáme postupně 2 plus 2 se rovná 4 plus 2 rovná se 6. Třikrát dvě rovná se 6 krychlí čtyřikrát dvě krychlé, nejdříve znázorníme jako čtyři hromádky po dvou krychlích a nyní je rozepíšeme a vypočítáme. 2 plus 2 plus 2 plus 2 rovná se 8. Čtyřikrát dvě krychlé rovná se 8 krychlí. Pětkrát dvě krychlé, znázorněno 5 hromádek po dvou a vypočítáno. 2 plus 2 rovná se 4, plus 2 6, plus 2 8, plus 2 rovná se 10. 5 krát 2 rychle rovná se 10 krychlí. 6 krát 2 rychle, 6 hromádek po 2, a já budu už říkat jen ty dílčí výsledky. 2 plus 2 4, 6, 8, 10 plus 2 rovná se. 12. 6 x 2 krychle, rovná se 12 krychlí. Jdeme na další znázornění. 7 x 2 krychlé. 7 hromádek po dvou krychlích postupně vypočítáno. 2, 4, 6, 8, 10, 12 plus 2 rovná se 14. 7 x 2 krychlé rovná se 14 krychlí. 8x2 krychlé, zkusíte tu řadu sami, znázorněno 8 hromádek po dvou a počítejte. Rovná se kolik? 16, takže 8 krát 2 rychlé rovná se 16 rychlý. No a zase společně 9 krát 2 rychlé, 9 hromádek po dvou a počítáme 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16 plus 2 rovná se. 18. 9 krát 2 krychle rovná se 18 krychlí. No a myslím, že poslední příklad na rozepsání. 10 x 2 krychle, 10 hromádek po dvou. A říkáme společně 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18 plus 2 rovná se Jasný. 10 x 2 krychlé rovná se 20 krychlí. Trošku další příprava. Vrátíme se do cvičení, které si rozdělíme na dvě části. Nejdříve vyřešíme tu levou a potom tu pravou. Jak vyřešíme tu levou část? Máte tady znázorněné tři hromádky po dvou krychlích a to rozepíšete do příkladu. Pojďme se připravit tady na interaktivním cvičení. Dvě hromádky po dvou. Jaký příklad tam napíšete? Ano, pouze dvě dvojky. A výsledek rovná se čtyři. Tak, dobře, spočítejte. Najděte příslušný počet dvojek. Kolik to bylo? Říkáte, že sedm. To si myslím, že je tady. No a ten výsledek. Buď jste si to už z animace zapamatovali, nebo jeďte normálně řadu. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. A ještě jeden příklad. Tak, kolik? Který příklad vybíráte? Tady jsou čtyři, takže čtyřikrát jste přičetli dvojku a výsledek 2, 4, 6, 8. Výborně dejte se do práce, přerušte video a vyřešte levou část. Tak, nyní se pustíme do té pravé části. Tady už to nemáme znázorněno, jenom zapsáno, že tam 6x2. 6x2, jako kdyby tam bylo 1, 2, 3, 4, 5, 6, až semhle sem. Hlesem. 6x2, takže 6 dvojek, no a za to napíšete výsledek. Pojďme se připravit na, tohle, na tuhle část cvičení. Tak, 2x2, kolik dvojek tam napíšete, postupně sečtete, 2 rovná se 4. 7x2, tak kde pak máme 7 dvojek? Kde to první najde? Já si myslím, že tady. Tak, addoví, když sedmkrát přičtu dvojku, kolik to je? 14. Tak. A ještě šestkrát dvě. Kde je šest dvojek postupně přičteno? Tady výsledek 2 4 6 8 10 12. Tak. A nyní se puste ještě do té pravé části. Zase přerušte video a za chvíli si ukážeme řešení. Tak, skončilo to vypisování dvojek a jdeme kontrolovat. Takže nalevo nejdříve 3x2, třikrát 3 třikrát jste přičetli dvojku, 6. Čtyřikrát jste přičetli dvojku, 8. Pětkrát jste přičetli dvojku, deset. Dvakrát jste přičetli dvojku, čtyři. A teďka tady dokonce šestkrát dvě, dvanáct. Pětkrát dvě, deset. Sedmkrát dvě, čtrnáct. Čtyřikrát dvě, osm. Máte? Výborně. Já si myslím, že jste se velice zlepšili v opakovaném přičítání dvojek.